Dobrý den, vítám vás na naší prodejně celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Teď si představíme celomasivní postel Sofa 01. Kolekce Sofa byla navržená tak, že její hlavové čelo je na delší straně té postele. Je to dělané takto z toho důvodu, že mohu postel využívat pro ležení, ale i pro sezení, například místo právě sedací soupravy. Kolekci Sofa doporučujeme do menších prostor, například do hostinských pokojů nebo na chatu. Hlavové čelo této postele je tvořeno horizontálními částmi, které jsou ohraničené a to krásně ladí s jejíma nohama. Máme tady výšku rámu 45 cm a výšku hlavového čela 1 metr, ale můžeme na přání zákazníka s tím opět konfigurovat jako u všech ostatních postelí, které Montero vyrábí. Nabízí se i tři druhy úložných prostor a tím jsou šuplíky, velký úložný prostor, který je potom ze strany přístupný, když tam dáme vlastně výklopné překližkové poustro, a nebo potom úložný prostor box, což znamená, že stáhnu vlastně všechny bočnice postele až na zem a tudíž nám vzniká největší možný úložný prostor. Ten mohu třeba využít pro uskladnění peřin. Tato postel je zde na prodejně vystavena v provedení buk, olej, ebenové dřevo. Ale společně si teď představíme i ostatní povrchové úpravy, z kterých si můžete vybrat. Montero vám nabízí několik typů povrchových úprav. Je důležité vědět, že veškeré postele v nabídce se dají vyrobit jak z bukového, tak z dubového masívu, který potom můžeme upravit olejem, což znamená, že olej naklademe ve třech vrstvách na postel, což vytváří sametový efekt. Můžeme použít i úpravu lakem, který strukturu uzavře a postel potom působí leskle a jemně. Třetím typem povrchové úpravy je kombinace oleje a laku, což znamená, že postel nejdříve ve třech vrstvách naolejuji a potom její strukturu zalakuju. To vytváří ten nejluxusnější dojem. Všechny postele je také možno vyrobit v pastelových barvách. Určitě se přejte podívat do našeho showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Náš profesionálně vyškolený personál se o vás postará a pomůže vám vybrat postel vašich snů, kterou budete mít na celý život.